Tak, srdce. Za mě asi něco mezi rozumem a srdcem asi. Za mě asi spíš srdce. Za mě taky srdce. Za mě jednoznačně srdce. Za mě taky srdce, jednoznačně. Rozum nebo srdce? Já bych bral srdce. Já taky srdce. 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 Rozum nebo srdce? Srdce. Za mě taky srdce. Za mě srdce. Taky srdce. Musí u srdíčka, musí. Rozum. Rozum nebo srdce? Srdíčko. Srdce, tak.